Tak ahoj přátelé, vyrazil jsem teďka do nerušeného prostředí, kousek za vesnici. A vzal jsem si s sebou 3 přijímače, a to TEF 6686, dále XH Data D808 a Sony 7600G. A vyzkoušíme si tady příjem na frekvenci 1188 kHz a možná najdeme ještě nějakou jinou vhodnou, aby si porovnali právě tyhle ty přijímače. Já koukám, co to tady šustí, si tady po mně nejdou medvědi, ale vypadá to, že ne. A my se jdeme podívat hnedka na první přijímač, jo? A to je TEF 6686. To rušení, co tam je, tak to pískání, to je od displeje. Když ho vypnu, tak je pryč. Ale ruší i kamera, jo? Když ji přiblížím. Tak teďka dobrý. Takže tohle je TEF 6686. Podíváme se, jaký signál je na XH Data. Nic tam neslyším. Mírně. A teďka vezmu do ruky Sony 7600. To přepnutý na DX. Vypnu displej, protože ten ruší. Tak vidíme, že displej ruší, ale signál je srozumitelný, pěkný. Nějaké rušení tady dělá i kamera a mobil, jo. Tak vezmu si vedle ležící Sony ICF-ku. Nic tam neslyším. Vůbec nic. Tak jdeme dál, jdeme na XH Data. Neslyším rovněž nic. A vezmu si zpátky TEFko.
A vypnu displej. Takže jak vidíte, to úplně jasný. Srozumitelný, slušný signál. Vypnu displej zase. A ještě uděláme jedno kolečko, aby jsme řekli, že byl únik. Spustíme to rychleji teďka. Vízá data. Lehce slyším, lehce slyším. Lehce je slyšet. A zkusíme Sony teďka rychle. Tak tentokrát je slyšet. A ještě jednou Tesco. Takže předtím to byl únik, hrál to slabě na všech těch rádích. Teď je signál silnější. Ale Tesco jasně vede. Zkusíme to dát na zem. Tak já myslím, že to srovnání je poměrně jednoznačný. Ještě na chviličku čas, zkusíme ještě třeba krátké vlny. Certified DeSanto in the basement. Doesn't matter where you listen, up in the attic, in your bedroom, down in the living room, or in the basement. Maybe even in the kitchen. Kilowatt on shortwave with your DJ Tony. Hey, here's Poppy. Hey, Poppy. Hey. I'm Poppy. On Top Radio, Traffic Weather Librarian. And this is Poppy's Pick of the Week.
Tak teď si uděláme ještě srovnání selektivity na FM-ku. Frekvence 928. Hnedka vedle místní delty. To samý, mrkneme, jak to hraje na... Nikdo jiný nehraje více písniček na přání. Víkendový. Zdravíme Radka, ahoj. Dlouhověčí. Apokalypsu. Že jsi zavalen prací, že ty za to samozřejmě, ale už byla nějaká dobrá dovča letošní léto? Určitě, ale... Jsou zrovna takový jako dvě destinace. Podobný mražení předpokládám. Ale 100% nevím, je to Španělsko, já nevím, jestli můžu říct do veteru, kde jsme byli, jako to je úplně nádherné. A takže kde jste byl? Pamigo, co to jmenuje? Tak to vůbec neznám, člověče. To je vlastně španělská Alicanta. Tak já si to vygoogluju, až tady domluvíme jukeboxu, teďka už teda k věci. Jaká muzika bude na tom nejvíc? Tak pro všechny kysáky, který jako... Dobrá, tak to tobě, ať to jde pěkný odruk. Pierre tehdy od... Tak tady jsem jenom ještě chtěl ukázat selektivitu na FM-ku. Byla tam naladěná frekvence 928, kde byl slyšet hit rádio z Náchoda. To hit rádio bylo slyšet slušně na Tevku, ačkoliv hnedka vedle je na frekvenci 9,29 nedaleký vysílač rádia KISS. Na Sony 7600, kde jsou osazený užší filtry, tak tam teda to hit rádio bylo taky nějak slyšet, nebyla to žádná slava, ale slyšet bylo. No ale XH data, to je tak široký přijímač, je to DSP přijímač, takže tam se to asi nedá ani nějak upravit. A to na FM vůbec. Je to možná citlivý rádio, ale selektivita tragická. Jo. Takže kdo chcete si kupovat přijímač XH data, tak určitě nepočítejte, že na něm budete lovit nějak obstojně na FM, vůbec. To rádio není dobrý. A jak jsme si tam udělali to srovnání na krátkých vlnách, tak na krátkých vlnách tam hrálo dobře. Tam bych subjektivně řekl, že to Tevko možná jako bylo nejhorší na těch krátkých vlnách. Ale ten rozdíl jako byl malý relativně. Ale Tevko rozhodně, FMko a střední vlny je top. Na obě ty pásma se to rádio dá doporučit. Ten displej je teda špatný, ruší to a dá se ale koupit provedení Tevka bez rušícího displeje. Jo? Je to ta ATS 125, myslím, tak tam displej neruší. A určitě to rádio, kdo nechce prostě SDR-ko, tak je to velice dobrý přijímač. Tak ještě si uděláme jedno srovnání a to dlouhý vlny. Naladil jsem tam 153 Rumunsko. Kamera ruší. Ale Rumuni hrajou krásně na Tevku.
Tak jdeme na ty další dva experty. Tady máme XH data. To je tupounek, jo, na dlouhé vlny. Tupounek. Nehraje nic. Jako kdyby to dlouhé vlny nemělo. To je známý, tím je známý tenhle přijímač. Špatný. Mrtvo. A ještě tady máme Soňáka. Feritka. No, něco tam je. Ale je to bída. A zpátky vezmu tevko. Takže jsem to dojel, to byly dlouhé vlny. Zase vidět, že tevko jednoznačně vyhrálo, zatímco XH data ten vůbec nemá dlouhé vlny. Frekvence se tam dá naladit, ale to rádio je mrtvý. Ale na Sony tam nějaký signál byl. Nicméně vítěz je zase jasný.